to. No. Taky nevím, jak to. Tak. Asi co nejníž najít, protože jinudy to nejde, ale jsou ty hory. Ale... Startoval, jak jsem se začal smát, vlít mi do auta. Ty vole, vevnitř mi všecko vyházel. Jak ho chyt amok. Ty vole, prášky, co jsem dělal. Dobře vaříš trátor. Ty vole, jsi živým rok sám, víš. Dáme to dobrý obíd. You know these days you pay for everything. Got high hopes. I got high hopes. Got high hopes. I got high hopes. Coming from the city, coming from the wild, I see a breathless arm. To je největší barák, co vidíš. Aha. Nahoru, tak to je tam Mila. Jo. Tak pak to jsou ona říkala, že ty dva pak tam chtějí tohleto před náma, no. To je její. No. Ona je hrozně jako čistotná, pořádná, prostě. Takové běžné líné dopoledne. No, tady se to před tou vodem zavíče. Máš to to. Máme dost. Já právě chodím běhat takhle brzo, protože pak ten den máš celý krásný rozklopalný. Prostě všechno, co je jakoby tady vysázený s tím, že tady najdeš. Proto je mi tak vděčnej, vole. Já mu zachránil biznis, víš. No. On říká, já bych nemohl dělat, to je v prdeli, mě zabil. On dělá, prosím tě. Tak tohle už je pro nás trošku exotika. To už je takový docela fakt. Já mám zvapy, že jste na volán jako...
z přídi nedojde. Musí opatrně, musí se hlavně chytit z vrchu. Dream, baby, dream. Dream, baby, dream. Dream, baby, dream. Come on, dream, baby, dream. Come on and dream, baby, dream. Tady dospěl, může.